Takže zdarec hrnec, dneska jsem tady s Bildem. S panem Bildem. Jdeme oficiálně stanovat, ale ještě předtím jsme byli na naší plavbě. Právě jsme přijeli z vody. Hej, přijeli jsme z vody, přesně. A bylo to úplně super, byli jsme na Moravě a teďka jdeme stanovat a budeme si pouštět film. Hej jo. Možná si pustíme Top Gun Maverick, ještě nevíme. Možná nepřešlapuj tolik, jak to máme strašně slyšet, jo? Dobře. Ne, dobrý, v pohodě. Dobře. Tady totiž pan Bildy má pod sebou hrozný bordel. Takže přátelé, my to jdeme tady všechno zrealizovat, ať to vůbec stihneme všechno, nachystat pro nás, pro účastníky naší úžasné plavby. Jinak teďka tady se možná objeví nějaký záběry z toho, jak jsme pluli, ale nečekejte nic moc extra, protože bychom to moc nenatočili. Bylo totiž strašně málo času a zkrátka prostě to nešlo. Možná někdy příště snad to vyjde, bude to dobrý. A jak jsem říkal, mám jít makat. Takže Kuba se za prvý schovává za svým autem. A za druhý jsme mu rozmáškli prej bebečka. V prdeli, chudák Kuba. Já si na bebečka hákli bébo. Ukaže. Já je prohmatám. Hej, fakt ty jsou na sračku, no. To mě mrzí. Já si vezmu, mám vzít banány. Chceš banán? Tak když tak potom. Na zdraví. Počkej, se potom pivčo, ne, ale. Pivčo, jo, dáme si. Ale Pak, až přijdem. Na oko samozřejmě. Však ne oko. Tohle měl být začátek, nebo pojďme špinnou kameru. Tohle má být začátek našeho vlogu. Přijeli jsme na vodu, držím v ruce banán. No a teďka čekáme na taxík. Čekáme na taxíka. Na pana s obchcávkou. Natoč všem, jak je karuči. Hej, ale já jsem si fakt myslel, že jsme přijeli na statek někde, ale to je asi statek, že? To je můj statek, jsem to přece říkal. Dívej se, jo, tady. Ale máš to tady krásný, V ale. těchto vratech parkuju Lambo. V těch druhých 190e Mercedes, jo? Vidíte, tam Lambo, tam 190dčko. Tak určitě. Ukaž nám, kde máš brýl. Kdybys to začal točit předtím, tak Tak to je vtipný ještě, že? to je vtipný, ale jak jsem přišel na to, že mám na očích. Že máš kde? No, Na hlavě. Za chvilku jedeme taxíkem na vodu. Kamže? Kam? Do prdele. Kuba řekl do prdele. Ne, taxíkem. Do prdele. Tak jo, čau. Jako zajímá mě, jak ten dnešek bude, no. Bude dobrý. To je tak já, určitě. Tak určitě. Dnešek bude dobrý. Zatím taxíku zdar. Čau, čau. Takže přátelé, co se týče vody, tak máme z ní tak strašně málo záběrů, že se z toho bohužel nedalo se stříhat téměř nic, ale je tady přece jenom jedno velké plus a to je to, nebo spíš to je v tom, že máme pár fotek. Takže teďka vám tady hodím nějaký fotky, jak asi to tak pěkně vypadalo nebo na vodě. A jdem se na to podívat. A hned ze začátku tady můžete vidět krásný pohled na řeku Moravu. No a tady už je úžasná posádka našeho raftu. Samozřejmě nesměl chybět v pozadí ani pán Bildový. A tak o co ti jde? Tady byla první zastávka na svačinu, kde na nás Kubános vystrkoval své pozadí. No, tady jsem objevil Ameriku a hodnocení naší plavby bylo na 1. Teď si hezky tak jako plavíme. Na zatáčku. To dáme, jistě. Niagarský vodopády jsme tam měli. Tam tečou sračky. Ano. Máš ten mobil už tak vodotěsný, aspoň trošku. No, ten jenom spíš tak kapkotěsný. Jo, kapkotěsný, dobře, dobře. 1 hour later. Čau, čau, čau. Takže teďka tady sedíme na břehu, krmíme kačenky. Že Kubo, že Adame? Co, Adam, to je vrchní krmič, víš to? Tady pan Bildový leží. Takže jak jsem říkal, my jdeme makat. My to jdeme zrealizovat a pak se ozveme. A jdeme udělat plátno teďka. Jo, čau. Takže co se tady bude konat dneska? Tak my jdeme teďka přitluct prostě radlo na tuto stěnu, protože tu chceme promítat film. Přesně to ty. Teď si je zašpinil. To je v prdeli. Tak mám jít do pracovního procesu. Tak. Můžeš stavit, jo. Aby nám to vyšlo. To vyjde. Takhle. Já si myslím, že ideálka, ale. Že jo, že to nemusí být až do kraje. No. A... Bombastický skok. Tak. To pak tam hodíme tohle ještě. Ano, ano. Vypesu oči. No, ve zkratce tady máme hamaku pověšenou, tady se bude promítat film
A tady budou stany. No, tady budou rozestavěné stany, tam budeme opíkat. Tak to vypadá hodně libově už a to jsme ještě ani nezačali. Takže to nějak ještě dáme dohromady, upevníme to tady. To byla jedna z nejvíc složitých scén, teda ještě předtím byla složitější ta s tím kladívkem. Moje velmi dramatická vsuvka. Ty vole! Jak říká pan Bildoslav, který sedí tady mimochodem, válí si tady kulky v hamace. Já si myslím, že tohle je konečný produkt. Fakt? Fakt člověče, vypadá tak. Stačí jenom projektor a půjde to. Ten bude někde třeba tady, v těchto místech, jo. Tady bude projektor třeba, bude to shiny tady na to, tu naši stěnu. A takhle vypadala reakce pana Bildového poté, co jsem natáhl plátno. Pan Bildy je drzý čert. Domluvili jsme to. Co? Hej, vy jste tady všichni proti mně, všichni tady ti lidi, tenhle i tenhle. A všichni okolo jsou proti mně. No tak to si píš, že tady budu vodavit. Taky říkal. No, taky říkal. Tak tady pan Běld rozvíjí nějakou činnost, no. Ale dívejte se na ten bicák, ty vole. Hej, to je bicák, takovej jsem ještě neviděl. To je bicák. Nic, my se ozveme, až to bude postavený. Stanoviště, jo, my jsme postavili stán, já jsem se tam teda k ním trošku přiseral, takže to je jako takhle. Ale pozor, tady pan Běld a jeho tým, tak to je úplně marný, jako jo, to je prostě... Co? No tam to trošku asi zpráv. Prostě zkrátka jim to nejde, jo? Dej jim to prej. Odlož kameru a půjď na pomoc. Jo, hej, tak... Víš co, Peťo, pojď si vyměnit stanoviska. Co, jaký máte názor na to? Hej, jako, já jsem tady udělal úplný hovno, takže já mám názor úplně, hej, prostě fakt. Já jsem, pozor, tohle bude naše premiéra, minimálně moje, já jsem že jsem nikdy nespal. To je třetí, jo? No fakt, nikdy jsem nespal ve stanu. Ne, to je plachta. Aha. To je už jenom plachta, která nezná bratra. To mi nevychádza. To mi nevychádza. Máme tu 5 lidí u jednoho plážového stanu, protože Petr si trošku spadl stán. Máme tady jeden stán, druhý stán a pak tady 5 lidí staví plážový stán a nemůžou se na tom dohodnout. Hej, tak stany máme vyřešený, jo? Už je to má jak v prdeli, to je strašný, že jo? Meanwhile. Tohle právě tady s Kubánosem děláme oheň, Ano. že Kubo? Ano. Vypadá to velmi nadějně. Ano, Peťa nosí. Ano, přikládáme tady, už nám to začíná nehořet. Chvíličku to nechme, necháme to trošičku rozhořet. A on se chytne a bude to krásně hořet. Jo, hej, na jednu sirku, tak vypadá to dobře. Ty vole, co se tam vzadu děje, sakra. Ty vole, světlo jak blázen. Tady máme oheň normálně. Kámo, stany. Hej, svítí tam něco jak... Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, tady jsou lidi. Tady je oheň. Tady máme... Kde je pan Bildy? Tam je pan Bildový. Můžete na něho posvítit tady. Jo, tady pan Bildový, posvítím si na něho. Tady jste všichni. Hej, a tady máme stany a projektor. Tady světlo, který teda totálně svítí. Oj, kurva, jsem zašlapl prodlužku. Jo, jdeme vyměnit žárovku tady za úspornou ledku. Hej, já doufám, že to bude OK, protože... Ale jo. Hej, jo, bude svítit na hovno, ale dokud teda nám svítí toto, tady ta extrémně neúsporná, tak tady máme krásný plátno, projektor s počítačem. Tady je moje profi studiový světlo. Udělal jsem tomu trošku takový tuning, jo, spásky, provázku a tak, jo. Hej, prostě totální potuňávka a my to nevyměnit. Čau. Hej jo, začíná to fungovat. Tak my už opíkáme. Peťa si tady opíká nožky a já už cítím kuře a to budou Peťovy nohy. To jsou moje nohy. Tady moje lampa, hej, prostě totálně topka. A třetí stan je tady úžasný. Tady ta lampa, to je studiová lampa. Která měla krátké nohy, tak jsem to trochu potunil. Hej, nasapáska, nějaký parakord a úplně prostě vytuněný to je. 3 nožičky dřevěný a čau. Tady máme počítač, tady máme naše úžasné plátno, to se za chvilku rozsvítí. Jo, takže dělám záběr na mě. Snad jsem vidět? Jo, jsi. Jsem vidět na záběru? Jo, hodně. Čau, čau, jsme tady.
Takže teď si jdeme vybrat nějaký film. Vymyslíme to nějak dobře a pak se zase možná ozveme. My tady normálně pouštíme film. A tady ti dva. Neruš nás, Kubo, my tady máme intro už. Tady ti dva už se připravují k spánku. No, k spánku určitě. Spánku, jasně. Spánku. Taky přiteplení trošku, no. Přiteplení, no. Já už se otepluju. Já taky už se otepluju. Tady se chystá posazeníčko. Hej, tak tady máme brutální letiště, tady budeme ležet. Fakt? Tady vždycky vylezeš. Hej, světlo. Výhled na projektor. Tady je pan Bildový. Už ne? Tak ne. Later that same evening. Jo, tak dodívali jsme se na film. Na Mavericka jsme se dodívali. Na Mavericka, na Top Gun. Ano, na Top Gun. Proberem to zítra. Čau. Zdarec. Tak tady Spiaramos, tady Kubános, tady já. Hej, zkouška rozměru. Teďka Karolko a tam někde venku spí pan Zkouška Bildový. rozměru. Ano, přesně. Zkouška rozměru. Ty bude dobrý, to tady máte. Že jo? No přátelé, takže tohle je poslední video z dnešního Ano. večero rána. No tak Premiéra s paní ve stanu. Nikdy jsem nespal ve Dívejte. stanu. Teďka je to poprvé. můžete to vidět trošku. Jo. Kolik je? 1,47. Hej, premiéra s paní ve stanu, minimálně moja. Vy jste spali ve stanu už někdy? Už to 4krát. Už oni 4krát, já ani jedno, lítá nám tady můra. Ne, jsem to ani viděl. neříkej. Dobrý, to je jenom, jdem spát, uvidím. Tak jo, tam máte, mají tam škvory ve stanu. My jsme tady táta jednoho už zabil. Tati, co tam ničíš? Ty vole, fuj, to se ještě tady rozmnoží, ty vole. Problematika škvorů ve stanu. Hej, víš co, mě je strašně Hej, ty fascinuje. svině, teď jsem zabil můru. Tak jo, tak dobrou noc, ráno se uvidíme. Nemáme nic, čau. Autě. Počkej, na co? Kubanos, zdar. Zdar, Peťo. Čau. 6 hours later. Bylo to fajn, ne? Tady je pan Bildový. Už vám bylo horko, jo? Bylo horko. To nám ani ne. No tak ano, teďka k ránu potom, jestli tě to slou. Pan Benito. Počkej, kde je to, On teďka sere. Benito. No dobrý, tady je Benito. Tady je Kuba. Já dám, ty vole, tady jsou naše stany, jo. Tady včera večer to bylo blbě vidět. Takže proto děláme rekapitulaci dneska ráno. Tady jsme včera promítali na tom krásném plátně. Tady je hamaka, jo, prostě. Co víc si přát, prostě jeli jsme tady těžké bomby. Úplně jakože, hej, topka. Takže tady je pan Bildový. Dobrý den. A Benito, tam je Benito. A tady je Kubános. Hej, a teďka jdeme snídat, takže tady všichni teďka krásně sedíme a snídáme. Tej. Hej, to je politika, že jo. Tak jo. Takže probíhá uklizení. Jdeme rychle na to, musíme to zbalit. To je o to. Za chvilku budou všichni doma. Tady. Tady? Názorná ukázka, Ano. jak se balí spacák, jo? Jo, tak pojď. Ty vole, hej, Peťo. No, Umíš zbalit spacák? jistě. Samozřejmě. Jsou profi balíč. Ty vole, Můžeš to točit. Ty nezbalíš ani spacák. Nezbalím. Hej, to je možný, ale že nezbalím ani spacák. My se ozveme za chvilku, až to bude Až to bude hotovo. zbalený asi. Jo, až to bude zbalený. Zbalil jsem spacák. Ty vole, je to všechno v procesu, všechno se to balí. Myslím, že tě je tam velmi uklidné. Jo, je to tam velmi uklizené. Tak se tam jdeme podívat. Já si myslím, že tohle je Ne. konec vlogu. Tohle je konec vlogu? A konec naší přespávačky, máme tady kouzelnou louku, kde Fakt. jsme stanovali, kde jsme spali. Ano, tady jsme stanovali. A kde to bylo totálně nerovný a všichni jsme si tam přelámali záda. Jo, takže jsme dneska trošku rozlámaní, ale dobrý. A abych ještě Tady je šel naše spát. krásný plát. Jo, ten vlog byl určitě super. Zase nedával smysl jak ten první vlog, ale... A tak s tím se dalo počítat. S tím se dalo počítat, protože Jo. i ten den nedával smysl, to je to nejhorší. Tak, tak čau. Tak zase někdy příště. Ano. Čau.